Hezké dopoledne 6 minut po 9. hodině. Můj host působí ve Spojených státech amerických i v České republice. Je asistenčním profesorem na Yale School of Medicine. Primářem neurologie na Yale New Haven Medical Center a v Praze založil polikliniku na národní třídě. Neurolog profesor Martin Jan Stránský, vítám vás tady. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste někde řekl, že jste se nestal chirurgem, protože nejste schopen okolo 8. hodiny fungovat a operovat. Teď je 9, tak jak to zvládneme? Nevím, teď jsem trošku na hranici, ale myslím si, že postupem času se trošku probudím. <laughs> Začínám vždycky nejtěžší otázku, tak uvidíme, jestli to se probere. Mohl byste přiblížit našim posluchačům termín neurofilozofie? Tohle je uznaná moderní subspecializace neurologie, která vznikla na základě toho, že během posledních 15 a 20 let jsme vyrobili technologii, která nám umožňuje zkoumat mozek tím způsobem, že dokážeme zjistit, ve které části nebo ve kterých části začínají určitý myšlenky a pocity a emoce, kterou cestou cestují, než se dostanou v uvozovkách ven, co je ovlivňuje, co je brzdí, co je podporuje. To samozřejmě pak vede k otázce, co je vědomí a konečně to nabízí možnost používat neurologii pro to, abychom zjistili odpověď na filosofické otázky. Co to je vědomí, co je život po smrti, je život po smrti, je něco jako je kosmické vědomí na úrovni medicíny anebo fyziky anebo oboje, jak začíná láska, jak funguje láska, jak funguje nenávist, a tím poznáváme strašně moc o člověku samotném a je to vlastně ta část neurologie, která nám odpoví na otázku, co vlastně dělá nás člověkem. Jak jste daleko? Já už bych si tu knihu ráda přečetla o lásce, o tom, jak vznikají naše myšlenky. Jsme docela daleko, co se týče těchto jednotlivých částí. Já sám plánuju snad jeden den napsat takovou sumarizující knihu pro, pro veřejnost, poněvadž je to strašně zajímavý a dá se to vlastně použít pro rozpoznání spoustu každodenních otázek. Otázku technologie, otázku vývoje lidstva, otázku neurologické evoluce. Poněvadž ať se nám to líbí nebo ne, konec konců jsme mozek a mozek je anatomický orgán, který je řízen genetikou a určitou podstatou. Není to prostě nějaký mrak, ve kterém se děje nějaká pára, ze které Prostě vyvodí se nějaká věta nebo nějaký stanovisko. Takže a my jsme mnohem zmapovatelnější, než si myslím. Dejme tomu, že se neznáme, nikdy jsme se neviděli. Vy mě vložíte pod funkční magnetickou rezonanci, budete postupovat svým obvyklým vědeckým způsobem, co všechno o mě zjistíte, jako o člověku, kterého neznáte? Můžu, dejme tomu, se stoprocentní jistotou zjistit určitý banální věci, jako kterou máte oblíbenou barvu. Podle toho, že vám jenom ukážu různé barvy a podívám se na určitý centra mozku, které se rozsvítí. Pak se dostáváme k určitým citlivějším věcem, jako jestli jste homosexuál nebo heterosexuál, tam jsou taky jasné anatomické a neurofyziologické změny tam nevíme, jestli ty změny jsou na základě e, toho, anebo jestli jsou predikcí toho, e, pak můžu s určitou jistou pravděpodobností zjistit, jestli jste, e, máte sklon k nevěře, Uh, jestli dokážete držet emoce pod kontrolou. Prostě docela složitý psychologický profil, aniž bych s váma promluvil. Docela dost toho o mě zjistíte, vy jste na nějaké přednášce mluvil o neuromarketingu a o tom, na co jste ve své době nebyl moc pyšný, jak jste najel, testovali zubní pastu. To byly začátky neuromarketingu. Jak je to dlouho? To byly začátky, to už je asi hodně dlouho, když se vynalezla ta technologie, o které jste mluvila, to je vlastně obraz mozku a do, pak do dáme určitý chemie, který nám pomůžou zmapovat, co se děje kde, takže dříve, než jsem vlastně dělal medicínu, tak jsem dělal rok pro marketingovou firmu v Americe a tam jsme utráceli miliony na to, abychom vytvořili dva produkty a testovali jsme jeden a pak druhý a dneska se to dělá tak, že se vytvoří dva vzory Dá se pacient nebo klient do, do tunelu, my tomu říkáme tunel, ukáže se mu jeden vzor, pak ten druhý, udělá se to pětkrát, šestkrát, u šest různých lidí. Pokud všem šesti se líbí červená zubní pasta víc než modrá, tak se vyrobí červená. <těk> ehm, a je, ušetří to spoustu času a peněz. Byl neum, neuromarketing použit taky při tvorbě sociálních sítí? Ehm, tvorba sociálních sítí jde jenom přes neuromarketing, buď přímo, nebo nepřímo. Tam v určitých případech se dokonce měřila hladina a měří hladina dopaminu, což je látka v mozku, která stoupá a klesá podle míry slasti, uspokojení a očekávání. A zvlášť programy z Facebooku byly přímo vytvořeny s tímto konceptem na základě čehož první prezident Facebook, který se jmenoval Sean Parker, ten nezaložil Facebook, ale vedl ji, rezignoval. Poněvadž... Přišlo uh, vídě... mu to neetické. Přišlo mu to neetické a, a, a předpověděl, co to dělá s mozkem člověka a co to bude dělat s jeho dětmi. Co to dělá s našimi dětmi? Stupidifikuje je. To znamená, že blbnou. Uh, Ikvek přestává růst, přestávají mít slovník, přestávají umět řešit problémy, e, předvídat věci, nedospějou jednoduše řečeno a, a zůstanou ve velice umělým plochým světě, který je nelidský, e, poněvadž toho to pozoru hodné je, to si myslím posluchač dokáže představit, že my jsme jako homo sapiens, jako člověk, začali před zhruba 200 000 lety a teď během posledních 19 nebo 20 let jsme vytvořili určitý produkt, který nepatří svým způsobem do biologie, nepatří do země koule, ale tento produkt vede náš život přes neurologii. Ovlivňuje, jak myslíme, mozek jsme my. Takže jsme se dostali na velice klíčové rozcestí naší evoluce jako, jako lidstvo kde spoleháme na technologii a na internet a bohužel zapadáváme do používání sociálních sítí, což znamená, že nepoužíváme procesy, které jsme používali během těch 200 tisíc let. To znamená, 200 tisíc let jsme měli nějaký druh komunikace, a teď už prostě jsme to změnili. Stačí ano. nám palce nahoru, veselé ksichtíky. Přesně tak. My jsme, se, my jsme se vyvinuli tak, abychom zaprvé poznali zákony přírody, že když přijde ten tygr, tak je čas utéct. A, a pak samozřejmě, abychom poznali velice důležité mezilidské e, kontaktní komunikační signály, intonace hlasu, zvednutou ruku, podanou ruku, e, jednání, mezilidské jednání. To dneska neexistuje na sociálních sítích, poněvadž se mluví v krátkých větách, používají se zkratky v, tom, v těch text, textech. A hlavně, když se vám něco nelíbí nebo něčemu nerozumíte, tak to vymažete. Takže evolučně nemůžete jen vymazat něco. To něco tam pořád je. A to je ten problém. V tomto ohledu se mi budoucnost lidstva jeví velmi pesimisticky. Jak to vidíte vy? Já to bohužel vidím stejně, poněvadž je tady, tady se jedná o absolutní deform, deformovanost reality, nebo deformování reality, kde ne, hlavně dnešní mládež si třeba nedovede představit uh, určitý způsob myšlení a určitý uh, řešení krizí, poněvadž uh, kromě té technologie, nebo aby ta technologie byla tak, v určitých případech, teď mluvím o společenských sítích a o internetu, nemluvím o technologii výzkumu a nebo tak dále, ale aby byla tak ničivá, tak musí existovat další věc a to je blaho. Musíte na to mít čas. Moje rodiče řešili, jestli půjdou zítra do plynové komory. Moje děti řeší, jestli zítra dostanou nový mobilní telefon. Dobře, a teď ta Reakce v tom mozku vypadá stejně? Právě, že ano, poněvadž mozek je postaven na základě toho, že rozhoduje. A aby rozhodoval, musí porovnávat. Když není co porovnat, mozek nepřemýšlí a nerozhoduje. Ale když porovnává, tak dává do všeho takový citový koeficient. To vysvětluje, proč dneska ten řidič vás na dálnici vybrzdí v levém proudu a je ochoten vás zabít, poněvadž potřebuje být v Brně za 20 minut poněvadž on citově má ten stejný stres z toho, že nedorazí na tu schůzku, jako měli naší předci, když šlo o život. Ty změny, které se dějí, dějí se na mozku, jsou viditelné? Když se zase vrátíme k té funkční magnetické rezonanci a podíváme se na to, jak vypadá mozek teď a podíváme se na to, jak Tahle zobrazovací metoda je kolik? 20 let stará? No, trošku víc, ale 20-30, ano. Že máme srovnání, děje se tam něco, co je viditelné? Právě, že je. E, a je tam přímá korelace e, mezi mírou používání, to znamená, že někdo skutečně musí to trošku přehnat, musí tam být 7 nebo 8 hodin denně hlavně na těch sociálních sítích nebo v tom počítači. Teď nemluvím o někom, kdo používá počítač v práci a používá ho poctivě, ale to riziko je, že může vybruslit do internetu a pak může vybruslit na videohry, což je úplně to nejhorší. Když se podíváme na celosvětovou statistiku, tak 50 veškerého času strávené na kterékoliv obrazovce je přes videohru a tam je ten problém. A tam vidíme, jak v určitých částech částí mozku e, doslova slábne e, neurochemický, e, neurochemická aktivita, a dokonce vede to k tomu, že určitý struktury se zmenšují a nebo mizí. A to není vůbec tak zvláštní, poněvadž evoluce je plná různých případů, my tomu říkáme de kde organismus něco vytvoří na základě potřeby a pak ta potřeba zanikne, tak to zase zmizí postupem pět nebo deset generací. A tady, a kde se to děje? Tady vidíme, že se to děje v takzvaném frontálním laloku, což je ta část mozku hned za naším čelem. čelem. A ta nám dává jako živočichů unikátní možnost přemýšlet o tom, o čem jsme přemýšleli. A to je ta část, která se vypne, když usnu? Když usneme, tak se Odpojí tato část, poněvadž tato část funguje jako rozhodčí. To znamená, že když já tady sedím a mluvím s vámi, tak. Reflexně přemýšlím o tom, co se mě můžete zeptat, co mám říct, a nebo když s někým diskutuju, nebo když se hádám, tak téhle část je rozhočí, abych to nepřehnal, tam je pořád koriguje a když spíme, tak ten rozhočí se postaví stranou a mozek funguje jako místnost, do které hodíte pingpongový míč a ten míč prostě se odráží od zdí a naráží na různé myšlenky, které tím rozhočím nejsou koordinované do nějakého funkčního zápasu nebo do nějaké choreografie. Proto ty sny jsou z freudského pohledu velice zajímavý, poněvadž prozradí, co tam vlastně máte v té místnosti bez toho rodiče. <laughs> A ty změny se dějí na tom frontálním laloku? Ty změny, co se týče nadměrné užívání těch sociálních sítí, se převážně dějí v takzvané bazální části frontálního loku, právě která funguje nejvíc při aktivních diskusích a řešení problémů. Takže když jste na sociálních sítích, tak ty diskuse tam nepotřebujete. E, tam se vytvoří něco, čemu my říkáme reflexní chování. Je to úplně stejné, jako když vás klepnu kladívkem na koleno a to koleno prostě vystřelí, takže dostanete určitý like nebo vzkaz a okamžitě reagujete čistě reflexně, bez jakéhokoliv dalšího hlubokého promyšlení. Sociální sítě. Většina inteligentních lidí ví, že ten zvednutý palec vlastně nic neznamená. Že, že, to prostě je celé virtuální a stejně si tam pro něj jde. Co to je? Je to závislost? Je to přesně... A je to závislost na dopaminu? Je to přesně o tom, poněvadž, jak jsme se tady na začátku zmínili, náš vývoj byl a je podmíněn dvěmi základními potřebami. Jedna je poznat přírodu, zákony přírody. Zabíjem je to, nezabíjem je to. Pro nás v Evropě a v Americe tohle to de facto už neexistuje. Ta druhá potřeba je patřit do nějaké skupiny, do klanu, do rodiny, do vesnice, do města, do klubu. To je strašně silná potřeba, která se vyvinula jako druhá společně s řečí. Takže tato potřeba teď dominuje. Takže pod Málo kdo dokáže být šťastný sám, hlavně v moderní společnosti, kde je neskutečný důraz na to, že se pořád něco musí dít. Rodiče říkají, že děti se nesmí nudit a tak dále. Takže to je neurologický nesmysl, poněvadž mozek potřebuje nudu, aby přemýšlel, aby tvořil hlubší myšlení, aby reflektoval. A na druhé straně, straně je tady ta společnost a je tady to blaho a obrovský marketingový tlak. Poněvadž si musíme uvědomit, že všechny tyhle ty společenské sítě a jsou vlastní, vlastní firmy, které vydělávají jinak. By to nedělali a vydělávají na čem? Aby prodávali vaše osobní data, tudíž váš život. Tak jsme se prodali nad nadnárodním firmám. Bavili jsme se o vlivu moderní techniky a technologií na lidský mozek. A teď uděláme krok stranou. 12. června vyjde kniha Diář doktora Zmrnic. To jste napsal vy. To, a je to, jo. je to váš příběh? Teď jste to prozradila. To se nesmělo říct. A, no, takhle. E, asi si posluchači dovedou představit, jaký to je, když Čecho-Američan dorazí do hodně malé vesnice na Vysočině, a kde už strávím víkendy přes 20 let. A takže sousedí se stali kamarádi a pacienti a začal jsem dokumentovat určitý události a příběhy. No a pak z toho vznikl takový diář doktora Zmrnic. <laughs> doktora Zmrnic. Jméno obce samozřejmě nemůžu prozradit, tak jsme museli změnit jméno obce a jména všech. A Mrnice a to, teda neexistuje? Ne, já doufám, že ne. A je to černá, hluboce černá komedie, kde na jedné straně se dějou takový ty hrabalovský, švejkovský vtipy v té hospodě, ale na druhé straně se dějí o příšerné věci, které odpovídají o společnosti, o naší schizofrenii, o, o, o kombinaci protichůdných vlastností, které vlastně myslím si nejvíc a nejlépe definují nás jako národ, že v jednom člověku najdete úžasně dobré věci a, a sklon k něčemu. Příšernému, ale to jméno Mrnice mluví za všechno. A, a Vysvětlete? Já to vysvětlím. Já jsem seděl u řeky s jedním kamarádem odpoledne v létě, e, měli jsme v sobě pár piv a přitoural se třetí e, člověk z, ves, z, z vesnice Poblíž, který znal toho mého kamaráda, který na sobě měl triko, na kterém bylo napsáno v angličtině Mr. Nice, pan hodný. A tento třetí člověk se na něj podíval, dal ruku kolem ramena a řekl, hele ty vole, ty seš z vesnice X, ty nejseš z Mrnic. <laughs> tak já jsem si řekl, no tak to je dokonalý, tohle z toho bude jméno vesnice. A takhle, takhle to vzniklo. Jak se z historií vaší rodiny a s, a s takovou zodpovědností píše byť třeba komediální román? Já si myslím, že musíte uh, mít lidi rád a, a musíte mít vlast rád. A tohle je něco, co možná mě Amerika naučila uh, víc než to Česko a to je, když něco mám rád jako naší zemi a naší kulturu, tak se snažím v ní vytipovat nejenom plusy, ale hlavně ty mínusy, aby se o těch mínusech mluvilo, abychom mluvili o těch věcech, které nás trápí, abychom byli šťastnější, poněvadž když se o něčem mluví, to vím jako lékař, tak pak teprve se to identifikuje a člověk si to může uvědomit a může to vést k něčemu lepšímu. Mně hmm. jde spíš o to, o to zodpovědnost psaní, protože když jeden z vašich předků založil Lidové noviny a vy jste sledoval takové velikány v exilu, jako byly Tigrit a peroutka, tak potom člověk po sobě asi velmi bedlivě čte každou řádku, kterou napsal. Uh. To nečtu jen já, ale to čte naše redakce v přítomnosti. Já mám tuhle genetickou deformaci, která je, je silná čarodejnice toho rodu, který vlastně dělal tu politiku v té první republice a psal a psal a psal a já samozřejmě jsem neuměl vůbec pořádně psát. Nevím, jestli vůbec ještě, jestli jsem se to naučil, ale snažím se. Ale cítím to v sobě a cítím tu sílu toho psaného slova. A myslím, že Češi to dnes to taky cítí, poněvadž my jsme velice čtivý, čtivý národy, jestli to říkám správně. Prostě rádi čteme. Se I, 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 přes, se čteli, děkuji. I přes, no a vidíte, i přes tu moderní technologii a tak dále. Kupujeme ty knížky a rádi čteme. Veronika se ptá Martina Jana Stránského. Dobrý den, jak funguje mozek v umělém spánku a následně po něm? Můj otec byl 14 dní v umělém spánku po náročné operaci a má halucinace. Ty halucinace možná asi souvisí spíš, proč byl dán do toho umělého spánku, ale je to víceméně jako, když máme sny, který si nepamatujeme. A to, to, nám ty pacienti říkají, takže nejenom se odpojí určitý části mozku, ale doslova se ten celý mozek se utlumí. Je to určitá forma anestézie. Mm -hmm. Téma dopadu moderních technologií na lidstvo je velmi podstatné, píše Tereza. Nicméně chybí mi větší edukace veřejnosti, učitelů, rodičů a tak dále. Plánují se aktivity i na tomhle poli? Oni se už dějí. Francie například zakázala mobilní telefony ve všech školách pro žáky mladší než 16 let. Světová zdravotní organizace zakázala, dala doporučení. Společně s Americkou Pediatrickou akademií, že žádné dítě nemá mít žádnou obrazovku před sebou do věku dvou let a pak teprve hodinu denně se supervizí, včetně školy až do konce gymnázia. Mm -hmm. Vy jste říkal, že IQ našich dětí se snižuje. Podle čeho, podle jakého průzkumu? Jak Tady jste podle, na to přišel? jo, podle určitých studií to tak je. Některé studie zase tvrdí, že až tak zlí to není, ale rozhodně jsme se shodli na tom, že se přestalo zvyšovat. Říká se tomu flinový efekt. A abych byl férový, tak ta debata taky se točí kolem toho, jestli to IQ přeci jenom nedosáhlo maximum, jestli už je to vůbec možné to zvyšovat dál. Uh -huh. Lucie píše, Ukazuje se, že na sociálních sítích Facebook dominují lidé hlavně od 30 let výše, zatímco mladší a hlavně děti využívají Instagram. Nedokazuje to, že naše budoucí generace je na tom s přemýšlením opravdu už hodně špatně, protože na Instagramu už se jenom sdílí fotky bez diskuzí? Přesně tak. A, a, s tím taky přímo souvisí nárůst úzkosti a deprese u této generace. Tam to je o 70% horší, než je to u té trochu starší generace. Takže jednoduše řečeno, naše děti 100% jsou méně šťastní, než jsme my. A my jsme méně šťastní, než byli naši rodiče. Přesně tak. Jana píše, ráda bych se zeptala, jestli lze udržet mozek během materské dovolené v kondici a jestli je běžné, že během této doby žena vnímá, že myšlení a rozpomínání se nejde tak hladce jako dřív. Uh, Jano, prosím, nedělejte s tím mozkem nic. <laughs> Během vaší materské dovolené užívejte si uh, a pak odpadne ta druhá část ty vaší otázky, kde přemýšlíte o tom, o čem máte přemýšlet. Jenom si udělejte krásnou nudu a ono to e, krásně všechno zapadne do sebe. Pane profesore, chtěl bych se zeptat, jaký vliv na spánek má zapnutý mobilní telefon vedle hlavy, eventuálně zapnutý wi router v místnosti, kde spím, píše Jirka Dvořák. E, zatím e, nejsou žádné studie, které by prokázaly, že z toho vzniknou nějaký negativní efekty čistě z těch radiofrekvencích a tak dále, ale sledujeme to dál. E, Majka, Pan, pane Stránský, můžete mi doporučit, jak mám vypnout mozek? Mám to předepsané od lékaře, ale nevím, jak na to. To nejde nemyslet. E, já bych to nedělil do určitých termínů. E, spíše buďte sobecký v tom zdravém smyslu slova. Dělejte to, co vás baví, aniž byste ubližoval ostatním, a věřím, že to přijde. E, kdybyste mohl znát odpověď na jednu otázku, která neurovědce trápí nebo úplně nejvíc ze všeho vzrušuje, co byste rád věděl? Asi bych rád věděl, jak vypadá to vědomí po smrti. A nevyloučil bych, že jeden den to budeme vědět. Teď se dostáváme do strašně akademické oblasti a složité oblasti, ale když spojíme určité věci z fyziky a s relativity, to znamená, že dejme tomu, čas běží různým tempem ve vesmíru, e, s, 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 s kvantovou fyzikou, která se zabývá s malininkými část, části mozku a atomy a subatomy, které fungují úplně dle jiných pravidel, tak zjišťujeme, že ve vesmíru je úžasná propojenost mezi tím, co tam je a to, co se děje v našem mozku. Je fenomen, který se například jmenuje Entanglement, což znamená, že když ovlivníme jednu částici, tak někde na druhé straně vesmíru, anebo pár kilometrů od nás, ta částice má svého bratra nebo sestru, který udělá přesně to, co jsme udělali s tou první, aniž by jsme se jí dotkli. A to otevírá právě ty úžasné dotazy kolem vědomí a kolem tušení a intuice, kde lidi třeba si myslí, že něco nebo někoho cítí, nebo nějaký vliv od někoho, nebo nevím, z čeho to přišlo, ale najednou jsem cítil, že... Hmm. Mě jeden z našich neurovědců řekl, že to, co já považuji za intuici, je ve skutečnosti můj super rychlý mozek, který během setiny vteřiny dokáže vyhodnotit všechny věci, které viděl, přečetl, všechny vzpomínky, co má, a že to je intuice. Ano, mozek vlastně funguje jako super počítač a všechny naše myšlenky a vlastně akce začínají nejen pár milisekund, ale dokonce i pár sekund, než o nich víme to, že šáhnu pro sklenici vody, anebo že odpovídám na vaše dotazy. Znamená, že časově už jsem to vymyslel, než jsem to řekl. A vymyslel jsem to na základě toho, že jsem sáhl do úplně všeho, co mám v hlavě. Takže ta intuice je to, co ten člověk mi řekl, nebo je to ještě někde dál, když jste vlastně teď řekl, že to, ta neurověda ještě pořád zkoumá, abychom věděli, jestli existuje nějaké rozšířené vědomí. Já si myslím, že to rozšířené vědomí existuje, poněvadž nejenom já vnímám člověka jako určitou anatomickou a biologickou destilaci toho, co ve vesmíru je. To znamená, že abychom jednali mezi sebou jako lidi, musíme existovat jako fyzický substrát, fyzickou věc, což nás a priori limituje, poněvadž když máme. Určitou podobu, když dovedeme určité věci, tak nedovedeme zase určité jiné věci. Já jsem teď schválně mezi nás položila na stůl svůj mobilní telefon, který je samozřejmě vypnutý, protože vysíláme. E, ovlivní to nějak naší konverzaci, když spolu budeme někde sedět a já budu mít na stole mobil a vy taky? Zásadně, um, a tady řada studií potvrzuje, že jenom přítomnost mobilního telefonu snižuje kvalitu konverzace. A to hlavně kvůli tomu, že víme, že můžeme kdykoliv být přerušení, takže věci se nerozebírají a to je třeba jeden z důvodů, proč ty telefony jsou zakázané ve školách, v určitých školách a ve Francii, anebo teď je čím dál tím víc firm zakazují při jednání, že prostě ten telefon nemá být ani vidět při si o mě budete myslet, že jsem nezdvořák, když jsem to teď vytáhla na stůl, ale já to používat nebudu. Abychom si udrželi zdravou hladinu šílenství ve světě, který má pro nás příliš mnoho informací a příliš mnoho tlaku. Nějaká si hygiena, rada od Martina Jana Stránského? Jak na to, aby jsme nezešíleli? Nebo aby ten náš mozek ještě pořád měl toho rozhodčího v tom frontálním laloku dost aktivního? Asi to nejdůležitější je, abychom hledali štěstí. Pro mě jako pro lékaře to slovo štěstí je možná ještě důležitější než zdraví, když to s tím souvisí, poněvadž mám řadu pacientů, kteří jsou na tom hodně špatně z hlediska nemoci, ale jsou šťastnější než někdo, kdo je fyzicky fit. To štěstí máme skutečně jedno a je to jediná věc, do které nám nikdo nic nemůže mluvit. My můžeme každý den po tom, co se probudíme, rozhodnout, co budeme hledat a jestli se budeme cítit šťastní nebo ne. To, je, to nám mozek dává. A dnešní společnost bohužel je, je ovlivněná tou technologií a těmi nadnárodními firmami, které deformují tu prioritu na to, že se pořád musí všeho dělat víc. Musíme mít víc kukuřice, musíme mít víc klientů. Nikdo nemluví o redistribuci, nebo jenom o tom, abychom se pozastavili a šťastně se začali nudit. <tějí> tak já se budu dneska šťastně nudit, až přijde takový čas kolem poledne. To mi přijde docela dobrý nápad. Prostě si sednu na lavičku nebo do parku a budu se dívat a nebudu dělat nic to je jedna věc a pokud se jedná o naší generaci, já si myslím, že naší generaci, že jako rodiči jsme zapomněli na to, že máme jeden jediný hlavní úkol v životě a to je vychovat děti a ne vydělávat na druhou kreditní kartu a třetí dovolenou, že ten kontakt s tím dítětem, a ne, že mu šoupneme nějaký tablet, anebo pošleme ho někam do tábora, aby pořád to dítě něco dělalo. Ten kontakt, naše štěstí, taky strašně souvisí s tím, že se budeme věnovat víc našim dětem. Profesor Martin Jan Stránský, neurolog, vědec, byl dnes hostem radiožurnálu. Děkuji za váš čas, ať se vám, i vaší knize, té humorné, i té populární, ať se jim, ať se jim daří. Děkuji moc. Krát. Taky děkuji. Lucie výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se daří i vám.